Vítáme vás na dnešní květní akci. Dnes je tady v Jihlavě pěkný nečas. A zde pod plachtou čeká on na své odhalení, než přijde jeho čas. Mnozí z vás to alespoň vnitřně cítí, kdo to bude, ale řekněme si pár slov úvodem. Jeho rodina pocházela ze západočeské obce Mileč, jeho otec byl účetní. Petici několik vět, kterou signovalo několik jeho spolupracovníků, on však nepodepsal. To je zajímavé, když v pozdější době tak rád podepisoval na autogramiádách. No ano, státní bezpečnost na něj vedla signální svazky s krycím jménem Kluk, Bog a Rek. No, Ostatně je sběratelem kuriozit také, například kravat. nezbírá ty propisky? No, je to možné, ale měl prý ve Švýcarsku konto. Tak já si myslím, že to je pochopitelné, protože se musel jaksi připravit na to budoucí vyhnanství. Navíc je docela zajímavé, že jde tím samým směrem, jako šel náš velký buditel, tamhle sedící Karel Havlíček-Borovský. Pravdou je, že záhy po tom, co se zveřejnilo to jeho nejjasnější financování, tak se našli nepřející závistivci, tak mě i tady, to jsme mohli, ale to nebudeme zabíhat, a ti spáchali první atentát. Díky bohu však neúspěch. Jestli to nebylo tím, že atentátíci byli v Česku a on byl v Sarajevu. Ale zase na druhou stranu, jak se říká, co tě nezabije, to tě posílí. Všem potom vytvořil jedno z vrcholných děl, jedno z mnoha, za které mu budou lidé ještě dlouho vděční. No tak, já si myslím, že lidi to viděli, jak při tom tvoření tohoto díla trpěl. A tenkrát ho vyzývali, děkujeme, odejděte. Ale pozor, je potřeba ocenit, že by se stavěl na stranu menšin. No, ale těch, kteří nebyli většinou v právu. No ale to nebude úplná pravda. No, doufám, že nenarážíš na to, že paní Bobošíková nakonec v právu byla. Nakonec i za KSČM kandidovala na prezidentku, že? No ale pravdou je, že také nejmenoval několik justičních čekatelů navržených ministrem spravedlnosti. Uvolnil, že na soudce jsou mladí. Ale já nevím, jako jestli tohle to vidíš jako problém. Já to právě vidím jako znak moudrosti, protože se přece říká, nevěř nikomu, komu je pod 30. Jak tak se to říkávalo, no. Jeho skutky ale postupem času překročily hranice tady toho pozemského světa. No to je pravda, protože když byl podruhé zvolen, tak byl zvolen díky několika hlasům opozičních poslanců, respektive jednomu, ale několik opozičních poslanců zázračně prozřelo. To je potřeba ocenit, tak celý život pečlivě zvažoval, zda podepsat či nepodepsat. To je pravda, například libanonskou nebo jakou tu smlouvu nepodepsal? Libanonskou. Tu fakt nepodepsal. A co podepsal? Tak v poslední době co podepsal? Já myslím, že se tím podpisem zcela odcizil. Podepsal, no, nějakou, nevím, je to cizí slovo a moc se o tom nemluví. Radši o tom nebudeme ani mluvit. Jedem dál. Co? Dál do něm. No, uměl neomylně odhalovat nepřítele mezi námi. To je pravda. Jako jenom díky němu víme, že ekologičtí aktivisté jsou větší globální hrozbou než teroristé z Al-Kaidy. Ovšem také nás dokázal uklidnit, že navzdory stoupající hladině oceánu se nemusíme bát žádných změn globálního klimatu. Naše planeta není zelená, je modrá.
Bohužel ne všichni dokázali ocenit jeho velikost a význam. To je pravda, nedávno na něj trasnatě zaútočil nájemný, profesionální zabiják. To však tento zákeřný airsoftový atentát přežil. Ostatně, kdyby se stalo cokoliv, tak i po jeho smrti jeho odkaz bude žít dál. Protože se svými syny a se svým kancléřem založil institut. Jeho cílem je dokumentace, výzkum a propagace jeho života, díla a myšlenek. Jan, není toho už nějak moc? Měli už bychom začít. Jo, lidem mluvím. A jako, myslím si, že už nám to tam lehce přehřává. Ne, chtěl jsem víc tepla. Neviděl jste někdo Lucku? Neviděl někdo Lucku? Ráno bej. Začneme bez ní. Prosím vás, povstaňte. Trupy tam od popletá, zda tu chvíli šípy do světa. Stojí tu boko a jak jasný dřeň, a nikdo ne a nebej postřelen. Hej, hej, ty snad spíš, Amor Magor, tak to je můj kříž. Jestej mu, ale do něho se netrefil, ten Amor Magor asi tě přečípil. Já mám hezí do nebe, asi já taky čekám, až se do tebe. Hej, hej, ty snad spíš, Amor Magor, tak to je můj kříž. Nechá mě se stáhnout, to nechá mě tu stát. Dřív než ten něco umluví, tak je mi nejmín 50. Jestli jen chybí, jestli on či já, na lásku přece musíme být vám. Ty ho máte sluší už nestřelit, tak hrdyka ho hodí a tak máme klid. Hej, hej, ty se smíš, Amor Magor, tak to je můj kříž. Je asi slepý jako patrona, netrefil by se ani do slona. Pěknej buk lásky tenhle nelidá, to střívu prasku já už toho vydá. Hej, hej, ty se smíš, Amor Magor, tak to je můj kříž. Hej, hej, ty se smíš, Amor Magor, tak to je můj kříž. Děkujeme zasloužilé umělkyni Lucce Bílé, že nám vysvětlila písní, jak to on s tou oposplovou myslel. Nyní bychom také měli poděkovat autorovi jeho skulptury, tureckému sochaři Tarvánu Trahnilovi. Ten se bohužel nemůže odhalení zúčastnit, protože musel odjet za nemocnou maminkou do své vlasti. Na první pohled je jasné, že tímto dílem chtěl autor vyjádřit vděk za jeho přístup k rozšiřování Evropské unie. A přiznejme si, že i tímto způsobem chtěli Turci lobovat za svoje zájmy. Co se týče sochy samotné, tak tmavý oblek, tak oblíbený mezi kmotry, veřejný výraz, to vše vyjadřuje jistotu v jeho pravdu. Pravdu, že i když on sám se vlivem oteplování otepluje, až roztává, tak globální oteplování neexistuje. Jeho ruka, kterou by si sám nejraději useknul, jak sám pravil, vyjadřuje jeho bravurní schopnost podepisovat kuponové knížky a také to, že ovládá kouzelnické triky, což dokládá i to, že drží v ruce. Kdo to znal? Co to je? Kdo má to péro? Vážení, vám to skutečně přijde směšné? Skutečně vám to přijde směšné třeba?
třeba koho bych si tady vybral. Mně to přijde spíš strašné. My se tady spíš plně zamlžují. Já si myslím, že teprve budoucnost třeba jistě ocení, jak jsem to vlastně všechno myslel. A protože bychom pro tu budoucnost měli něco udělat, tak jsem si tady pro vás připravil takovou malou petici. Takže prosím, třeba vy, tady máte moje pero, prosím, můžete se mi tady, no, ano, můžete nazvat petici. Petice za blahořečení VK. Tak, správně, a myslím, že jste všema 10 pro, že? Tak prosím, Manipulujete trochu. já nikdy, já se opírám zásadně o vědou prověřená data. Prosím. Tak, to si vás pohlídejte mi někdo to peru, ono by se taky mohlo ztratit. Tady si to mám dost. Odpustujte se, já ten kóro zblížnu. Vám zase vypadá krásně? Nám pomalu to odhalení odhalilo, blíží se to ke konci. Ještě tady takhle rozpíšeme. Tady jsou předchozí, tady Havíčka. Tady máme dalšího velikána. Významnej vejde? Je.